že s Flíkem jste prohráli 0-2, jak zhodnotíte to utkání? No bylo to hrozný, bylo to přesně úplně jak ten minulý týden s tím Prostějovem, prostě já nevím, my si minulý týden po Prostějovu řeknu, že takhle se hrá doma nedá, protože naša fanouška na nic. A my týden na to uděláme úplně to samý, to je jak nějaký deja vu ve středu, já nevím, vyhráli jsme v Kadani, jestli jsme se spokojili s něčím, že se tam vyhrálo, v šestce jsme dali 6 gólů, že to tady zase půjde, no a zase to nešlo, no prostě to je to samý jak tu minulou sobotu, no. Nevím, akorát jsem z toho naštvaný. Dostali jste rychlý gól už v druhé minutě a mohlo to být klíč k vítězství v tom zápase. Tak ten první gól, ten byl, já nevím, já si myslím, jsem tam nějak skočil do střely a myslím, že mě to trefilo do hlavy a od hlavy to Dominikovi šlo, nevím, kudy to tam ani propadlo. A je pravda, že ten druhý gól jsme dostali taky docela rychle z jejich přesilovky, no, ale to prostě je to hrozný, to, co tady předvádíme na tom domácím ledě, no, musí se to fakt změnit. Čím podle vás byl Pídek lepší? No, já si myslím, že měli prostě parádní protiútoky, no. Oni v pěti se postavili na červenou čáru, čekali, co uděláme my, no. My jsme to většinou nahodili tak, že to chytili a hned z toho měli nějaký protiútok. A dopředu byli hodně nebezpeční. V závěru druhé třetiny jste dostali takřka minutovou výhodu přesilovky 5-3. Mohl to být další klíč k zápasu? Jo, tak my asi jo, určitě to mohl být klíč zápasu, kdybychom tam dali nějaký gol, ale my se s těma přesilovkama nějak teďka trápíme poslední dobou. No, i to 5-3, no, víc. Tam skoro jsme ani neohrozili bránu pořádně. Nejde nám to prostě. Ve třetí třetině jste docela hodně tlačili, proč to tam nespadlo? Prostě jsme to tam nedomlátili, no, jako tlačili, ale to je takový tlak, já nevím, prostě musí být o hodně větší ten tlak před tou bránou. A když to tam prostě nejde nějak kombinačně nebo něco, tak prostě to tam domlátí s jejich obráncem a s golmanem. Jako je to těžký, ono se to takhle říká v klidu, každý se snaží dát gol, ale prostě není nám přáno. V dalším zápase vyrážíte do Vsetína, tak jak se na ten zápas připravíte, jak vůbec oklepat se stát prohry? Zítra si asi k tomu, no takhle už jsme si k tomu řekli docela dost teďka, zítra se to asi ještě nějak rozebere, no nic, no zase musíme se z toho poučit, zítra jde, v pondělí jdem do Vsetína, to je úplně jiný den a musíme to zapomenout, no to, co jsme ztratili tady dneska, no tak musíme se pokusit udělat prostě ve Vsetíně, no. Závěr do toho!